Ach jo, zase nestíhám. A k tomu o tom ředitelovi vůbec nic nevím. Kde je ta vizitka, co mi dal kolega? A ten zápis minulý porady? Já se zblázním. No, musím už jít. Snad to jednání nebude úplnej průšvih. Také občas marně hledáte důležité informace o zákazníkovi? Nestrácejte čas a nervy, jde to i jinak. Moderně, efektivně. Všechny podstatné informace o klientovi srozumitelně a přehledně, a to na jedné obrazovce. Není nutné sebou vozit tištěné katalogy nebo ceníky. Prezentujte své služby či produkty přímo na tabletu. Jediným dotykem zjistíte aktuální situaci vašeho prodeje nebo plán dalších schůzek. S novým systémem nebudete chtít dát tablet z ruky. Mobilní řešení vašeho firemního systému, to je M-Force CRM.